Ahoj, ahoj, hezkou sobotu. A ty nám povíš něco o kryptu a o gaming, což se teďka hodí k tomu, co se teďka děje s Bitcoinem. Určitě. Tak Zase o na... Bitcoinu mluvit nebudem, ale budeme mluvit o hrách, o blockchainu a proč jako vůbec jsme se rozhodli tím směrem. A budu moc ráda, když pošlete otázky, protože já vlastně bych chtěla říct, já jsem požádala po sobotu, abychom tady mohli něco za gamey říct. Jednak protože doufám, že to bude pro vás aspoň trochu zajímavý, nebude to úplně technický, ale to je jakoby asi jedno. Protože jsem vám chtěla ukázat, jak technologii můžete použít relativně novým způsobem ve hrách. A taky proto, že by se nám hodil jeden člověk do týmu, tak pokud vás to zaujme, tak samozřejmě pak můžete jít mnohem víc do hloubky. Tak já si dovolím možná ukázat nějaké slajdy a zkusit vás provést tím, co děláme a proč. Dobře, tak pojď do Tak, toho. jdem na to. Tak, nazdílet. Tak, jsme tu? Ještě tě poprosím, ťukni si jednou na tu kamerku, aby tě i bylo vidět v tom Jitsi. Tak, to nevím. Ale Tak, screen vidíte, že jo? jo, v pohodě, pojďme na to. Tak jdem na to. Tak a hezkou sobotu ještě jednou. A chtěla bych vám říct něco o gamey, protože my s partou lidí, asi 20 lidí, pracujeme na gamey už 6 let. A gamey je český startup, herní platforma. A my jsme se dostali do momentu, kdy chceme přinést něco nového a docela významným způsobem gamey inovovat. A možná by stálo za to i říct, co je gamey teď, a potom vám řeknu, kam jdeme. Že zábavní herní platforma, to jsem řekla, hlavně na mobilních zařízeních iOS, Android a webu. Věnujeme se casual style mobilním hrám, takže pro zábavu oddychovky. A máme 20 milionů hráčů po celém světě, docela velké zapojení, odehrají 40, možná i 50 milionů her měsíčně. Jsme to tak trochu přestali už počítat, jich čím dál víc. A je to víc než 80 her u nás na Gimi v rámci jedné platformy. A loni jsme se přidali do globální skupiny Animoca Brands, takže teď už patříme mezi asi další 30 firm, které se věnují hrám a blockchainu. A hodně věcí nás tam inspirovalo. A řekli jsme si, jak ten model, který máme teď, a to vám teď ukážu, jak ho vzít dál. Jak gaming funguje teď? Že přijdete k nám na gaming a hrajete různé hry, mám jich tam, jak jsem zmínila, přes 80 herní, plníte různé herní mise a za to dostáváte odměnu lístky. A za ty lístky potom dostanete třeba peněžní ceny. Buď protože máte nejvíc lístků ze všech, anebo prostě na základě těch lístků vás vybereme jako výherce v losování. A tahle odezva, tak to funguje jako ekonomicky, to funguje tak, že na game je hodně reklam a my část příjmu z těch reklam vracíme zpátky jako ceny. Tenhle model měl obrovskou odezvu mezi lidma. Lidem se samozřejmě líbí hrát hry a vyhrávat peníze k tomu. Takže nám neuvěřitelným způsobem narostla uživatelská báze a zapojení, strávený čas. Jenom ty reklamy prostě nejsou úplně pěkný, nikdo je moc nemá rád. A aby vlastně šlo udělat platformu zdarma, tak ty reklamy tam byly potřeba. No a my jsme se začali zamýšlet nad tím, a můžeme vlastně celý ten ekosystém, všechny ty hráče, které máme, fanoušky, hry, které máme, celou tu vlastně herní platformu, můžeme ji vzít o krok dál a těch reklam se zbavit a vlastně dopracovat některý z těch myšlenek, které jsme měli, a odpověď nám byl blockchain. A já vám zkusím vysvětlit, jakým způsobem. A když říkám blockchain, tak teď konkrétně myslím využití blockchainu, jako je třeba Ethereum nebo Binance Smart Chain, díky kterému můžeme na nich vytvořit vlastní gaming token, vlastní měnu, která je využitelná v gaming. A proč bychom to chtěli udělat? A když se dívám na to, jak fungují současné hry a jejich herní ekonomiky, tak hráči jsou normálně zvyklí, že ve hrách existuje digitální měna. Ale ta digitální měna je vlastně virtuální, ten samotný herní vývojář ji může vytvořit, kolik chce. A ona v podstatě mimo tu danou hru nemá žádnou hodnotu, není přenositelná. Stejně to též platí s herními postavičkami, a s různými skiny nebo prostě nějaký nástroje, který si ve hrách koupíte, tak jejich neomezené množství, ten herní vývojář jich může vytvořit, kolik chce, a v podstatě nemají hodnotu, žádnou hodnotu mimo tu hru. A když už jednou do nich investujete, tak vypadá to sice, že vám patří, ale doopravdy vám nepatří. Protože to skutečné vlastnictví, aby mohla říct, že něco doopravdy mám, tak
teoreticky to můžu s někým vyměnit, prodat a to nám umožní blockchain. Konkrétně třeba v těch herních assets, tak je způsob, jakým vytvořit herní postavy nebo nástroje s použitím blockchainu, tak, že skutečně vám patří, máte ve své blockchain peněžence, můžete je ve hře použít, můžete počkat, až naroste jejich hodnota, můžete je vyměnit s jiným hráčem, můžete je prodat na tržišti, anebo dokonce už existuje spoustu projektů, které vezmou vaši postavu ze hry, nebo nějakou kartu ze hry a můžete ji zastavit a na základě toho si použít, půjčit nějaké prostředky. Hrozně zajímavá věc, kterou blockchain umožňuje, je i přenositelnost z jedné hry do druhé. A jak jsem zmínila, máme na Gamy 80 her a nám přišlo jako velmi zajímavé pomocí blockchainu ukázat, jak můžu mít postavu, nebo třeba získat, vyhrát, koupit postavičku do jedné hry a potom ji přenést z jedné hry do druhé. A což tím, že ji doopravdy vlastním, mám ji ve své blockchain peněžence, tak prostě budu moct udělat. A to je to vlastnictví, jeden jako z prvních velkých důvodů, proč jsme se rozhodli vzít gaming směrem do blockchainu. A jako takový filozofický koncept. A spousta, existují už projekty, které se pokouší ukázat, jak by to mohlo fungovat. Já vám nějaké z nich ukážu. Ale nedá se úplně říct, že tohle je ještě mainstream. Takže pro nás je to vlastně velká inovace, dobrodružství, adrenalin. A máme neuvěřitelnou příležitost, jak tohle udělat jedním z prvních na světě a ukázat, že tohle jde. A ukázat tu hodnotu toho, že když něco doopravdy vlastním, tak co se s tím všechno dá dělat. Druhý důvod je decentralizace. A tam bych asi zdůraznila to, že my máme obrovskou komunitu, která byla vždycky zvyklá nám říkat, co si myslí. A oni to dělají samozřejmě i tak, jaké by chtěli featurey do platformy, jaké hry se jim líbí a nelíbí. A mně přijde, že tím blockchainem tomu dáme ještě daleko větší váhu. Tím, že připravujeme gamey vlastní měnu, která bude použit, jakoby uplatnitelná v rámci gamey, tak všichni vlastníci téhle gamey měny, protože ten takzvaný token bude mít hlasovací práva, tak budou moct hlasovat o tom, jakou hru třeba na gamey spustit dál, nebo jakým způsobem rozdělit odměny pro hráče a o dalších, spoustě dalších možnostech. Ten poslední důvod je sdílení hodnoty. No, to zní tak jako trošku cheesy, ale co to doopravdy znamená? Když má hra svoji vlastní měnu, vlastně nějakou vlastní ekonomiku a při úpisové hodnotě ta měna jako je třeba dostupná levnější a vy jste aktivní hráč a pomáháte přivádět další hráče a nějakým způsobem se podílíte aktivně na vytváření komunity, tak váš vlastně vlastnictví té herní měny, která se v čase zhodnocuje, vám umožní podílet se na úspěchu té platformy úplně stejně, jako to umožní investorům, jako umožní founderům, jako umožní týmu. Tak tenhle koncept nám přijde jako velmi sympatický tím, že vlastně všichni přispívají tomu, aby ten projekt byl úspěšný a všichni z toho něco můžou mít. To jsou takové tři principy tomu, proč blockchain. A teď bych vám chtěla ukázat jako možná tři existující projekty, na který se můžete podívat, který už některý z těch principů využívají a potom vám ukážu, jak to přesně bude využívat game. Tak, tohle jsou Street Fighter, sběratelské kartičky. Ty vlastně v tuhle chvíli nic neumí, to je jenom to, co umí a je, že to jsou moje karty v mé peněžence, které jsem si koupila, protože mám ráda Street Fighter. A jsou to non-fungible tokeny, takže jsou postavené na blockchainu, je tam důkaz toho vlastnictví, že jsou doopravdy moje. A můžu si je nechat a počkat, až se zhodnotí, což je můj plán. Nebo je můžu s někým začít vyměňovat jako jinou sběratelskou hru. A nebo prostě se dají nějakým způsobem upgradeovat, což to je jako celkem jedno, jenom jsem vám chtěla ukázat spíš projekty, které podobný princip už používají. Ty kartičky jsou asi teď 2 týdny starý, byly vyprodaný během snad pár minut, takže velký úspěch. Pak jsem vám chtěla ukázat hru, která se jmenuje Axie Infinity, která má, tahle hra má vlastně ten celý systém, má vlastní měnu. Axies jsou postavený na Ethereu. Tato hra, a jestli si pamatujete CryptoKitties, tak funguje hodně podobně. Jsou to malinký postavičky, nějaký ty potvůrky Axies, ty můžete mezi sebou křížit a vytvořit novou s unikátníma vlastnostma. Samozřejmě každá z těch postaviček vám patří, můžete ji prodat, můžete ji vyměnit, nechat si, anebo s ní přímo hrát v té hře, kde jsou to bitvy 3-3. A tato hra má v současné době market cap $70 milionů. A myslím si, že na burze zalistovala token před pár měsíci, celkem nová, ale jako obrovský úspěch. A další, ta třetí, kterou vám chci ukázat, je něco jako decentralizovaná blockchain-powered Minecraft. Jmenuje se Sandbox.
a má taky vlastní měnu postavenou na Ethereu a má ty herní asety postavené na Ethereu. Sandbox má něco, čemu říká Land, takže to je jako prostor v rámci té hry, kde můžete, který si můžete koupit a na tom prostoru potom vytvořit pomocí jejich gamemakerů vlastní hru. Připomíná to hodně Minecraft meets Roblox, ale ty věci, nebo v rámci toho gamemakeru, které vytvoříte, tak ty potom existují na blockchainu a můžete je samozřejmě dál prodat, vyměnit. A tahle hra má obrovskou pozitivní odezvu a jejich market cap současný těch, a to znamená těch měny cent, jakou má hodnotu aktuální na burze, je kryptoburze, je 150 milionů dolarů. Takže nejsou to úplně malinký experimenty, jsou to jedny z prvních vlaštovek, jakým způsobem použít blockchain ve hrách. Ta biznesová odezva v tom, jakou hodnotu mají jejich tokeny, je neuvěřitelně pozitivní. Připomíná to ve spoustě věcech internet z 90. let, kdy jakoby všechno je docela ještě složitý, neexistuje úplně tolik toolů nebo různých jako hráčů v ekosystému, který usnadňují vytváření a vývoj, ale zase ten prostor jako být tam první a udělat inovace dává obrovskou příležitost. No tak, a co chceme, co chceme udělat my? Perfektní. To zkusíme znovu. Můžu dostat nějakou odezvu, jestli vidíte ten slide, prosím. To tady vypadalo trošku jako glitch. Skvělý, skvělý. Tak, já bych vám teď chtěla ukázat, co konkrétně teda budeme dělat s gamy. Tak, my už jeden produkt máme, máme tu obrovskou komunitu hráčů a my bychom chtěli udělat novou generaci gamy. Takže taková jako gamy dvojka, která říkáme gamy arcade, bude zaměřená na pořád na casual hry. Vybere si jednu věc, která byla v tom původním gamy hodně úspěšná, a to byly turnamenty, nebo my jsme tomu říkali battles, jako hráč versus hráč, anebo hráč versus jakoby velká skupina hráčů, jako velký souboj. A všechny hry budou potřebovat nějaký skill, takže čím lépe hráč hraje, tím víc se umístí, tím větší ceny získává. A co to konkrétně znamená, jako jakým způsobem teda konkrétně my využijeme blockchain. Tak, my teďka připravujeme vlastní herní měnu, říkáme ji Gamy Token. Zalistujeme ji velmi brzo, takže bude k dispozici, úplně nemůžu říct kdy, ale nejsou to velké měsíce. A bude to limitovaná zásoba téhle měny, bude postavena na standardu BEP20, to znamená Binance Smart Chain. Bude se nejdřív využívat v rámci celé platformy Gamy a pokud se potom domluvíme třeba s dalšími projekty v rámci naší skupiny Animal Cabrens, kam Gamy patří, kde je spoustu dalších herních projektů, tak potom třeba i napříč projekty. A ten token bude možné samozřejmě tak, jak jakoukoliv jinou kryptoměnu, jenom držet, obchodovat s ním nebo třeba volit v rámci dalšího vývoje Gamy platformy. K tomu v Gamy budou herní postavy, které budou takzvané non-fungible tokeny. To znamená, že každý jednotlivý je unikátní a jiný, na rozdíl od té herní měny, kde každý jednotlivý je stejný, tak tyto herní postavy, každá z nich bude unikátní. A my teď pracujeme s konceptem robotů. Vybrali jsme se roboty, protože robot pochází z Česka. My jsme, i když jsme v rámci globální skupiny, tak jsme na to, že jsme z Česka docela hrdí. A navíc a tenhle rok je 100. výročí Čapkova RUR. Tak ty roboty teďka vracíme zpátky do hry, 100 let poté. A co to znamená, když budou herní postavičky na blockchainu? Budou. A já si jako hráč, já tu postavičku si buď koupím, nebo ji vyhraju. Budu ji moct obchodovat, bude mít taky samozřejmě sběratelskou hodnotu, protože budou limitované edice. A budu moct tyto postavičky upgradeovat, tak aby měly vyšší nějaké stats, což asi z hraní znáte takové to jako zdraví, defense, attack. Takže tyto stats se budou zlepšovat tím, jak postavičku budu upgradeovat, jak s ní budu hrát, nebo jako nakrmím gamey tokeny. A to, co si myslím, že je hodně zajímavé, budou přenositelné z jedné hry do druhé. Takže když my v rámci nového gamey pustíme gamey robot hru 1, a vy budete mít nějaký už jako nějakou skupinku robotů, tak je potom budete moct jít z jedné hry do té další, když spustíme robot hru 2, 3, tak vám prostě budou fungovat, přestože ta první hra bude třeba nějaká Tower Defense a druhá bude karetní, tak ty postavičky půjdou použít z jedné do druhé. A ještě jeden způsob, jakým využijeme blockchain v rámci nového gamey, a to je ve způsobu
jaké hry budeme hráčům zobrazovat a jestli všechny z nich budeme vyrábět jenom my, nebo umožníme i někomu jinému do gamey vstoupit. Tak my jsme spíš proto, abychom umožnili i někomu jinému, nějakému jinému vývojáři vstoupit do gamey a uděláme to pomocí jakoby takových herních slotů, když si představíte, že každý den v rámci herní platformy gamey se třeba ukáže 30 různých her a každý den teoreticky mohou být jiné, tak v rámci toho umístění slotu, ten si bude moct někdo koupit nebo pronajmout a dát tam svoji vlastní hru a tím oslovit naše existující publikum a tak dále. Takže, bych to zhrnula, tak v nejbližší době budeme mít vlastní token, který bude postavený na Binance Smart Chain a ten bude vlastně celá ta páteř celé herní platformy, bude procházet všemi hrami. Bude mít herní postavičky na blockchainu, které budou přenositelné z jedné hry do druhé a umožníme vývojářům i jiným než gamey a dát hry na gamey. A tohle všechno bude v novém gamey, kterému říkáme Gamey Arcade. A protože to je nový produkt, tak je tam i dobrá příležitost. Jednak potřebujeme víc lidí, aby nám pomohli tenhle nový produkt postavit. A ta výhoda toho je, že se začíná od začátku, že tam není žádný legacy kód. My používáme PHP, nové, docela přísné unit testy a nějaké další standardy. Já nebudu číst ty technologie, které používáme, protože umíte číst taky. A kdyby vás to zaujalo a chtěli byste se přidat na tuhletu jízdu s náma, tak teďka je úplně ten nejlepší moment, protože teď dáváme všechno dohromady a teď je ten moment, kdy se staví. A ten pro mě osobně je vždycky nejvíc motivační, protože teď jako posloucháme každý nápad a snažíme se vybrat ty nejlepší a dát dohromady a nový produkt, který používá spoustu inovativních věcí a věříme, že ze září, tak teď je ten moment. Najdete inzerát na Startup Jobs a můj e-mail taky vidíte a Mirek je náš CTO, tak na to, aby případně šly ty technické dotazy. Děkuju. Tak já děkuju moc za přednášku. Máme nějaký dotazy? Máme tu nějaké dotazy a potom mám nějaké ještě poznámky, tak začneme těmi dotazy. Já to tady ukážu. První otázka je, co takové ty hlášky, že blockchain je šíleně pomalá databáze. Nevím teda úplně přímo, jak to souvisí, tak si řekni, jestli na to chceš odpovídat. No tak já to asi odpovím z jiné strany. Jo? Jestli jste někdy třeba některé produkty nebo projekty, které jsou postaveny na Ethereum, teď bojují s tím, že je to třeba pomalý nebo drahý, transakce jsou drahý. A existuje spoustu metod, jak tohle vyřešit. Několik firm v rámci naší skupiny to řeší pomocí nějakých sidechainů. A způsob, jakým to vyřešíme v tuhle chvíli my, je použití tím Binance Smart Chain, který je rychlejší, který spoustu těch problémů, který má Ethereum, se snaží adresovat. Navíc vytvořili bridge mezi Ethereum a Binance Smart Chain, tak aby se pořád dalo dostat k ekosystému na Ethereum. Takže si myslím, že to jako je super příležitost vyřešit tady tyhle ty argumenty, že je to pomalý, je to drahý, my víme jak a myslím si, že to bude fungovat. Já tě poprosím, zastav si sdílení obrazovky vlevo dole, protože nám to vytváří takový fraktál. další otázka. Bude možné uložit token do vlastní hardwareové peněženky? Teoreticky ano. Já teďka nevím kompatibilitu se všema peněženkama, ale bude možno uložit do vlastní peněženky. Jo, vím, že to určitě to jde, ty tokeny na Ethereu, tak tam to funguje, takže předpokládám, že podpora pro Binance Chain pokud má ta peněženka kompatibilitu s alt tokeny na standardu BEP20, tak by to mělo jít. To se musíte kontaktovat svého výrobce hardwareové peněženky a zeptat se tam. Každopádně, musím říct, že se mi velmi líbí ta možnost vlastně té směnitelnosti těch vlastně gamey tokenů vlastně za cokoliv jiného. Což je vlastně zajímavé, protože to vlastně přímo podporuje tu governance, že vlastně je možný hlasovat o dalších funkcích v budoucnosti. To je velmi zajímavé. Budete mít ICO? Nebo to funguje nějak jinak? Budeme mít Initial Exchange Offering. Takže ono se tomu vlastně říká už jako jinak, ale je to podobný. Je to regulovanější, respektuje to pravidla burzy, která vydává ten token.
A pak mám jednu otázku, která mě hrozně zajímá. Jak to funguje s přenositelností mezi hrama? Když třeba například, já nevím, někdo, já si to představuji, tak někdo vyrobí v jedné hře třeba, nevím, nějakou sekeru a tu já si tam nějakým způsobem získám a teďka jdu do nějaké jiné hry, tak ten druhý vývojář taky musí implementovat sekeru tohohle druhu, aby se jich tam mohl jako použít, ne? Nebo jak to funguje? Oni vlastně jenom musí chtít. Takže pokud používají stejný standard, a na to ty standardy jsou strašně důležitý, tak to vlastně jde. Ten jiný vývojář se jenom řekne, já tu jakoby sekeru chci, a potom, já se to vždycky představuji, jako že se to jakoby zasune do té hry jako karta, ta hra si ji přečte, podívá se na to, co tam jakoby má za data v sobě a může ji použít v jakékoliv hře. Takže ta přenositelnost jako absolutně funguje, tam je to jenom o tom, kdo chce. Takže jakoby v tom NFT tokenu, v tom, co mám uložené někde u sebe, tak tam je to vlastně všechno napsané, jak přesně ta věc vypadá a ten její popis. Aha, a nic dalšího k sobě nepotřebuje, je to vlastně jako kompletní. Takže ta hra si z toho potom může přečíst, co se jí hodí. Jo? Takže třeba u nás u těch robotů, tam jakoby v tom robotu samotném, tam kromě jakoby nějakých vizuálů jsou s tím spárované různé jako statistiky a různé údaje. A ne každá hra si musí použít všechny z těch údajů. Ona může si třeba říct, mně se pro tuhle hru konkrétně hodí jenom tahle část těch stats, nebo tak to já jakoby to NFTčko využiju. Ale jinak to je 100% přenositelné, pokud je to v rámci toho standardu. Děkuji moc, žádné další otázky tady už nejsou. A děkuji moc za to, že jsi připravila tu krásnou přednášku a doufám, že se podaří najít někoho do vašeho týmu. Děkuji.